Ahoj! Vítejte u Japondělí, pořadu o Japonsku, který vychází v pondělí. Dneska si proklepneme jeden japonský svátek. Minulý týden se totiž v Japonsku slavila Tanabata. Tanabata je svátek tak významný, že má dokonce svoje vlastní emoji. Je to takový ten bambus s kusem barevného papíru. Tanabata je totiž takový ten svátek, při kterém lidé píší svoje přání na barevné papírky a ty pak věší na bambusové větvičky. A to je právě vyobrazeno na tom emoji. Tanabata je někdy také označována jako svátek hvězd a píše se znaky pro večer a sedmičku. Tradičně se totiž slaví sedmého dne sedmého měsíce, což by na první pohled logicky ukazovalo na sedmý červenec, ale není tomu tak všude. Tanabata se do Japonska totiž dostala původně z Číny a stejně tak tradiční japonský kalendář je odvozený od toho čínského lunárního a ten je oproti našemu kalendáři zhruba o měsíc posunutý. Původně tak tedy tenhle svátek sedmiček připadal někam na náš srpen. S přijetím gregoriánského kalendáře v roce 1876 se Japonsko zvládlo se vším prostě o měsíc šoupnout, ale v některých místech tradice přetrvaly a Tanabata se tam tedy slaví až 7. srpna. Číny pochází i legenda, která se k tana batě váže a která má samozřejmě i svou japonskou verzi, dokonce hned několik. S tou nejrozšířenější se vás tu pokusím krátce seznámit za použití infografiky. Celé je to vlastně o personifikovaných hvězdách Altair a Vega. V japonské verzi nebeská princezna Tkadlenka Orihime a nebeský pasáček Hikoboshi. Princezna Orihime tkala každý den na břehu mléčné dráhy, která si v japonštině řekne mléčná řeka, takže to dává mnohem větší smysl. A pasáček Hikoboši pásl své krávy na druhém břehu řeky. No a ti dva se do sebe zamilovali. Vřelý král Nebes, otec princezny Orihime, jim svatbu povolil. Jenže jakmile se vzali, tak začali nějak zanedbávat ty své povinnosti. Pasáčkovi se krávy rozutekly po celé obloze a princezna toho už taky nenatkala tolik, co dřív. A tak se nebeský král, který už nebyl tak vřelý jako na začátku, docela naštval, protože už mu nejspíš začalo docházet oblečení a zakázal těm dvěma se stýkat, ať se zase každý žijí na svém břehu řeky. Jenže Orihime byla tak smutná a tolik plakala a těžko říct, jak dobře tkala v tu dobu, že nakonec svého otce obměkčila a ten manželům dovolil se stýkat, ale pouze jednou do roka, právě sedmého dne sedmého měsíce. Ale ani to se jim vždycky nezadaří. Mlečná řeka totiž přes sebe nemá žádný most, aby se nemohly setkat tak lehce. Nicméně hodné straky se nabídly, že když je to jen takhle jednou do roka, tak jim vytvoří most ze svých křídel. Jenže když prší, tak straky nemůžou létat a most prostě nebude. Jiná legenda zase mluví o tom, že sice řeka most přes sebe má, ale když prší, tak se mlečná řeka rozvodní a přes most se nedá dostat. No prostě se na té obloze mají šanci setkat, jenom když neprší. A proto je tak důležité, jestli 7. července prší a nebo ne. A jelikož ten díl přetáčím, tak zatím nevím, jestli letos pršelo nebo se setkali. Každý rok vzhlíží Japonci k obloze, zda se tentokrát budou moc nebeští milenci setkat a splní se tak jejich přání. A když se plní přání těch nahoře, proč by se u toho nemohlo splnit nějaké to přání i lidem dole? A od toho je právě odvozeno psaní přání na barevné papírky, kterým se říká tanzaku a které se pak zavěšují na bambusové větve. V Japonsku jsou s tím ve městech a vesnicích spojené i velké oslavy, na kterých je i spousta dalších krásných dekorací. Třeba plovoucí lampiony nebo tyto obří třásňovité ozdoby, pro které nemám český název. Japonsky se řeknou fukinagashi a ty jejich stuhy by měly symbolizovat vlákna, ze kterých tkala orihime. Každopádně zažít v Japonsku oslavy Tanabaty určitě stojí za to. Mně se to zatím nepoštěstilo, ale o to zvědavější jsem na vaše zážitky a postřehy dole v komentářích. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak mu dejte palec nahoru, zazdílejte ho kamarádům a odebírejte kanál Japondělí, aby vám neunikly další díly. Mata